Slyšíte mě všichni? Vidíte mě všichni? A těšíte se na Michala? Já taky. A máte ho rádi? No já ho miluju. Tak zvedněte prst jako vždycky a ukažte, kde je Michal. No v nebíčku, jo, v nebíčku. Tam není ještě, tam ještě. To jsem já, zavolejte ahoj! My tu máme krásný příběh, protože vlastně na Michala do Hořic chodí už několik generací a vy jste sem chodila už jako holčička vlastně tenkrát. Jak na to vzpomínáte, na ty první vystoupení s Michalem? Co vás zaujalo na něm? Já na to vzpomínám hrozně ráda, tak já jsem na kouzelný školce vyrostla. De facto, když jsem začala chodit do školky, tak už jsem jezdil a hlavně každý rok jsem se chodila a vždycky, když jsem přišla domů ze školky, tak běžela kouzelná školka, takže já jsem na tom vyrostla. A dneska se vodíte svého syna taky kouká na kouzelnou školku? V dnešní době už můj syn na kouzelnou školku nekouká, v této době už všechny tyhle ty děti spíš baví takový ty akční hrdinové Avengers, Marvelovci a tyhle ty, takže, ale každý rok se těší na Michala, když sem přijede, ví, kdo to je, zná ho a vždycky ho to tady baví. Takže proto kouzelná školka je v televizi, protože se na ní díváme my ještě. asi ještě, jo. No ale vy nejste vůbec tady jako neznámá persona v Hořicích, vy jste sportovkyně a docela úspěšná, tak když už vás mám tady ve studiu, tak mi řekněte, co děláte. Tak já už 20 let hraju badminton, v Hořicích na Šumavě jsem vyrostla, jsem hrozně ráda, že Hořice mě podporujou v tomhletom sportu, díky tomu to i můžu dělat, akorát teď, že mám svého syna a už nemůžu jezdit do světa a už jsem se rozhodla pouze hrát na české scéně. A... Ale dosáhla jste v minulosti docela zajímavých úrovní. Kam až? No, tak jsem několikanásobná mistryně České republiky a vyhrála jsem i mezinárodní turné. Za chvíli půjde Michal na pódiu. Zeptám se, je to pořád takový kluk, že pořád vás baví ještě? Jo, dokáže nejenom děti rozesmát, ale umí to i s těma rodičema. Strčte do nákupního vozíku hlavu a chytněte plyšáka. Je chlupatej? No jo, je. Udělejte plyšovou opici. Tučňáka. Udělejte tygra. Zajíčka. Zavrťte ocáskem jako pejsek. Holky chytou panenky. Kluci mašinky. Holky kočárky. Kluci auta. Musíme to zaplatit a je. Před chvílí jsem měl tady v tom křesle maminku, která jsem začala na vaše představení chodit, když jí bylo 10 let. Dneska jsem chodí se svým synkem a shodli jsme se na tom, že jsme všichni vyrostli na kouzelné školce, že ty mladší děti už moc na ní nekoukají, ale asi koukáme na ní my, naše generace. Stýská se vám po kouzelné školce už po tom měsíci a půl? Jo, ještě, že jste dodal po měsíci a půl, protože to je vlastně nedávno, když jsem se rozloučil a naposledy zamával, mějte se fanfárově, ale tak teďko ta prázdninová doba, to se mi samozřejmě nestýská, protože jako v podstatě jsem zmizel i jsem bez kontaktu s dětmi a jenom výjimečně, jako třeba tady v Hořicích hraju, ale asi ta doba nastane. A včera jsem zrovna se někde fotil, přišel nějaký chlapeček a plakal, říkal, ty už nebudeš v kouzelné školce. A maminka říkala, chlapečka uklidnila, říkala mu, no možná se tam Michal objeví. Tak tam mě vnukla takovej malej nápad, že bych se tam třeba někdy mohl jako host dostat a zaklepat jakoby na špatné dveře a hle, jsem v kouzelné školce. No, takže zatím se mi nestýská, ale může k tomu dojít. Pomalu do hloubky. Chytněte si nos a kdo vydrží nejdéle pod vodou? 3, 2, 1. Já už nemůžu. Já jsem prohrál. Zatleskejte klukovi a holce! No jo, to znáte, ne? Vlastně. Co to je? Yeah!
já už jsem to naznačil, že i já jsem z generace, která vyrůstala na vystoupeních kouzelných televizních vašeho tatínka, protože ano, ano. On z velmi málo prostředky dokázal vzbudit obrovskou fantazii. Mhm. Jak to bylo u vás doma, jak on vás inspiroval a co vám vnuknul z toho svého kouzla, které měl? On byl hodně jaksi pracovitý a my ho známe, jak já s oblibou říkám, jenom zezadu, ale samozřejmě se nám věnoval o prázdninách, ty prázdniny jsou kouzelní pro nás, pro všechny, ale v každém případě, jak maloval obrázky, tak on si dával vždycky na zem, aby na ně dobře viděl, tak trošku z dálky, a to pro nás, pro kluky, bylo hrozně zajímavé, tak jsme měli rádi a já jsem měl kolem sebe samé obrázky už od narození, takže já nevím, Lampion vypadal po tátově, kresbet tak, jak měl vypadat, povlečení bylo takový, jaký mělo být. On byl hravý a myslím si, že ten základ postavil on, že já se věnuju těm dětem. Ale vlastně i maminka byla výtvarnice, takže určitě tam musel něco stát. Jo, to děkuju, protože maminka je výborná výtvarnice. Na rozdíl od táty, to je příroda sama. Ten to má v ruce od přírody a maminka to vystudovala, takže ona je taková ta precizní a umí perfektně malovat a já dodnes, to je takový zvláštní, s ní spolupracuji. Ona dodnes je takovou mojí kritičkou na nápadech, hlavně výtvarných, které já dělám. Já nepotřebuji ani barevný papír, já nepotřebuji ani tušku, já nepotřebuji nůžky, už jsem slyšel někoho ze svého fanklubu. Tak a co to asi jako bude, on to ví? Letadlo pro kluka! Teď to bude těžší! Vy jste vlastně podědil trochu i to, že nepoužíváte přes příliš prostředků, že ta fantazie se vytváří poměrně s málem těch prostředků. Jaké jsou dnešní děti? S tou maminkou jsme se bavili o tom, že ty děti už potřebují trochu víc té virtuální reality. Jak je vnímáte vy dnešní děti a generaci mladou? Rozhodně se vrátím k tomu, co jste řekl v úvodu, a to je zajímavý postřeh. A možná, že to ani diváci nepostřehli, že já skutečně v kouzelné školce si nestavím žádný kulisy, žádný velký dekorace, že jsem pracoval jenom s tím prostorem a hledal jsem v tom prostoru tu inspiraci, jestli okno k něčemu zajímavý, jestli nějaký koutek, nějaká díra. A s tím jsem jako vlastně pracoval, na to jsem vymýšlel ty svoje v uvozovkách nesmysly, moje vynálezy. No, dnešní generace, podívejte se, ono se to mění tím, že dostanou už od narození mobil před sebe a yes, a dívej se na pohádku. Že? Takže to je samozřejmě hrozně velká změna. Navíc, oni vlastně v tu televizi, oni nechtějí čekat, kdy bude v televizi Michal nebo ten a ten. Oni to chtějí vidět na tom mobilu, takže vlastně veškerá ta inspirace a všechno, ty lidi se přesouvají na ty sítě a na YouTube, aby tam byli vidět, aby ty děti s nima byly pokaždé. No. V tom se teda ty děti změnily, ale když já je dostanu do toho hlediště, tak jsou moji, zapomenou na nějaký mobily a já je strhnu a hraju si s nima a vím, jak si s nima hrát. Takže tam už je to jiný a tam je to stejný pořád. Pozdrav děti, co tady čučíte? To jsou kamarádi. Dobrou noc. Všechny to hezky. Naschledanou. Ty jsi ale divná žába. Nejsem žába. A kdo asi? Penál. Co to máš v puse? Pastelku? Penál. Jo, co nosí v puse? Pastelky? Otevři pusu ještě jednou. Do školy, penál. Ale kde jsou moje hračky? Hledej. Kde jsou? Dělej. Já nenajdu. Kolik mám? Kolik mám? Co jsi, ty jsi vychovávala? Kolik mám?
Vy chystáte letos v prosinci velkou akci, která se teda dostala i do bulváru, ale já myslím, že úplně neoprávněně, jako kvůli nějaké ceně vstupenek. Ano. Já předešlu ještě to, že ty vstupenky nejsou vůbec drahé, když si vzpomenu, že v jednom jeho českém kulturním domě na totalitní celebritu stálo do první řady 5000 vstupenka. Ano, jo? Takže, ano. Takže je to úplně bezpředmětné, to, co bulvár zkoušel, ale uvedem to na pravou míru. Představte teda tu velkou akci, jak bude vypadat a co to bude. No, v každém případě děkuji i za tuhle tu otázku a i za to píchnutí do té ceny vstupenek, protože já jsem teďko byl na výletě v New Yorku a šel jsem na muzikál. Nešel jsem do první řady, protože to skutečně nešlo zaplatit, to stálo $400, ale šel jsem do 12. řady a ten lístek stál $275. To znamená 6000 korun a vzal jsem syna, aby když už jsem v tom New Yorku, aby taky viděl muzikál, takže jsem dal za ten muzikál 12 000. Obraťme list, je to jiný svět, je to daný, je to Broadway, je to ojedinělý. Tenhle ten program taky bude ojedinělý, mimořádný a hlavně si ho lidi a ty diváci a ty maminky, tatínkové pletou s mým vystoupením třeba tady v Hořicích nebo v Kulturním domě. Ne, tohle je zcela výjimečná věc. Michal je pouze autorem téhle velké mimořádné reví a s hudbou Ondřeje Brzobohatýho skutečně dokážeme strhnout nejenom ty malé děti, ale i ty dospělé a já říkám s oblibou rád, že je to pro všechny, co na mě vyrostly, takže doufám, že maminka, která asi seděla na tomto místě, přijde taky. Ty vstupenky, ty se rovnají tomu, aby aspoň to bylo 0-0, aby se to zaplatilo, protože ty náklady jsou velké a to ani nebudu vyčíslovat, ale aby to bylo veliký, aby jsme řekli, ano, tahle ta show se rovná broadwayské show, tak to tak musí být. Já jsem čet, že tam bude i taky spoustu účinkujících a bude to taky trošku retrospektivní. Budou tam i ti, kteří prošli vaším profesním životem třeba v minulosti? Aha, tak takhle ne. Takový ty slavní a ty hosté, které znají diváci z televize, ty tam nebudou. Bude tam samozřejmě František Faninka v Nadživotní velikosti. Ten příběh je poetický, ale zároveň akční, protože tam jsou mistři světa na koloběžkách, na kolech, na inline bruslích. Je to celý jakoby v prostředí skateparku, kde vlastně probíhá děj, ale zároveň se tam lítá a vlastně to lítání na těch koloběžkách, na všem tohle, dělá vlastně tu dramatičnost celého příběhu, protože začnou mizet dětem hračky a začne se všechno prostě měnit, aby ty hračky nebyly. A my a ty diváci rozhodnou o tom, jestli to takhle chtějí nebo ne. To je další věc, že lidi se bojí, proč do O2 arény, proč je to takhle daleko, že já budu sedět ve 20. řadě, nic neuvidím. Tam se hraje absolutně všude a je to jako při tenise. Budou vám všem takhle lítat hlavy. A protože my v televizi ČR1 děláme rádi dobré skutky v případě, že to je velmi pozitivní věc, tak můžeme třeba i zopakovat, kdy to bude a kde se dají už dneska koupit ty vstupenky. Takhle se dělá v Ázii, ano, to je poděkování. Ano, v prosinci už se to blíží, takže hezký vánoční dáreček 28. prosince v Praze v O2 aréně. Zatím vším samozřejmě stojí Leoš Mareš, protože bez něj by to skutečně nemohlo být. Ať se vám daří a ať máte další úspěchy napravovat děti od toho virtuálního světa do těch hledištěch. A ještě při tom podání ruky, které je symbolické, chci říct, že dneska jsem tady po 20. Po 20. hraji tady v tom krásném lesním divadle. To je neuvěřitelný. Nejsem už jedivej. Ani ne, ale domovský list už máte od pana starosty. Co přijde i s klíčem. Nebo čestnou nebo tradice. Takže díky a ať se vám tady opět líbí po 20. Děkuji. Jednu věc mi neuvěříte. Vidím tady starostu. Já jsem tady po 20. zase. 20. Ale my vám hodně 20 let moc krát děkujeme a taky máme pro vás dárek takového anděla strážního. Naposledy ho od nás dostal pan prezident a doufám, že vám přinese štěstí. Super!